Severočeské divadlo v Ústí nad Labem zve všechny milovníky hudby a hudebního divadla na hity světového a českého muzikálu. V úterý 14. května vystoupí od 19 hodin orchestr divadla pod taktovkou Miloše Formáčka a solisté Michaela Gemrotová, Monika Zomerová, Tomáš Kristián Brázda, Michal Braganolo a Jaroslav Kováč. V první polovině koncertu zazní árie z muzikálu My Fair Lady, Le Miserable, Phantom Opery nebo West Side Story. Druhá část je věnována české muzikálové klasice Nos na Karlštejně a Limonádový Joe.